99% lidí, kteří začnou hubnout po 30, to vzdají do 3 měsíců a vrátí se na původní váhu nebo ještě víc přiberou. Ale není to proto, že by neměli silnou vůli. Je to proto, že dělají tyhle 3 zásadní chyby, které jim kazí hubnutí už od začátku. Dneska ti tedy ukážu přesně, jaké chyby to jsou a hlavně, co dělat namísto toho. Plus ti ukážu úspěšné klienty a klientky, kteří byli ve stejné situaci jako ty a dneska mají průměrně o 8 až 15 kg méně během 90 dní. A na konci videa ti povím o dárku v hodnotě 5000 korun, který změnil život už více než 650 plus lidem a tobě může taky. Já jsem se a za posledních několik let jsem pomohl více než 650 plus lidem zhubnout průměrně 8,5 kg za 90 dní a udržet si váhu klidně už do konce života. Ale většina lidí, se kterými pracuji, má úplně stejný příběh. Ráno staneš unavená, celý den sedíš v práci, přes den nestíháš pořádně jíst, večer přijdeš domů vyčerpaná a skončí to přejídáním u lednice, které nejde zastavit. A pak si vyčítáš, že to zase nevyšlo a že nikdy nezhubneš. Ale realita je, že tvoje tělo se přizpůsobilo tvému tempu. Má méně pohybu, více stresu, méně spánku a dělá to, co umí nejlépe. Snaží se jednoduše přežít a šetřit tvoji energii. Ale tohle se dá všechno změnit a ukážu ti jak. Chyba číslo 1 je, že jíš příliš málo. Spoustu lidí po 30 jí 1000 až 1300 kalorií denně a diví se, proč nehubnou. Hlavně ženy. Když jíš málo, tělo si myslí, že hladovíš a zpomalí tvůj metabolismus. A výsledkem nakonec je, že tvoje váha stojí nebo přibíráš, protože tenhle malý příjem nedokážeš udržet. Věř mi, že tenhle příjem není skoro ani pro malé dítě. Tak proč bys ho měla držet ty? Řekni mi to. Například moje klientka Romanka ke mně přišla po neúspěšných dietách, jedla asi 1200 kalorií denně, nehubla a říkala si, co s ní může být sakra špatně. Měla neustále hlad, chutě na sladké a prakticky nulovou energii a neviděla, co s tím. A po 3 týdnech s mým systémem jedla 1800 kalorií denně. To je o 600 kalorií více a hubla 1 kilo týdně. Navíc se cítila skvěle, měla energii a neměla žádné chutě na sladké. A můj systém, můj semisystém funguje na 3 principech. Za prvé, jíš hodně jídla podle tvého režimu. Jestli jíš 3x, 4x, 5x denně, nikdy nemáš hlad ani chutě, protože jíš velký objem jídla. Tady se podívej na tenhle obrázek, tady ty jídla vidíš. Za druhé, to je správná kombinace makroživin, bílkoviny, sacharidy, tuky v ideálním poměru, přesně na tebe na míru. A za třetí, žádné zakázané potraviny. To, co teďka slycháš na internetu, to je hloupost. Nemusíš si nic zakazovat. Můžeš si dopřát klidně i jednou za čas čokoládu, pizzu a přitom hubnout. Například i moje klientka Hanička mi napsala. Připadám si, jako kdybych sjedla půlku krávy. Opravdu až moc jídla. A nakonec zhubla 10,5 kg za 3 měsíce. Takže nemusíš hladovět. Musíš jíst chytře a hodně. A další obrovský mýtus, který tě brzdí v hubnutí je, za druhé, že kardio je klíč k hubnutí. Že musím běhat hodiny nebo dělat kardio, abych zhubla. Protože jsi to zase slyšel někde na internetu od nějakého trenéra. Ale tohleto je hloupost. Řeknu ti to na rovinu. Můžeš běhat maraton každý den, ale pokud to nemáš nastavené tady v hlavě a nemáš v tom systém, tak to nikdy nepůjde. Místo hodin kardia, co bych já osobně nastavil, potřebuješ jen 2 až 3krát týdně, 20 až 30 minut správného tréninku, opravdu správného tréninku doma a nějakou procházku k tomu. Žádné fitko nepotřebuješ na začátku, žádné drahé vybavení, ani žádné běhání. Stačí ti 20 až 30 minut 3krát týdně doma silový trénink. Například moje klientka Marcelka, jedna z mých klientek, zhruba 9 kg za 3 měsíce. Nikdy neběhala, nikdy nešla do fitka, jen 3krát týdně cvičila doma, podle mého plánu 20 až 30 minut a jedla hodně jídla. Ale nejlepší na tom je, jak se změnila to její postava. Koukni na tohle. Nejenže zubla, ale má teď pevnější zadek, uší a silnější břicho a cítí se silná a sebevědomá. A představ si, že namísto hodin v posilovně nebo běhání můžeš mít dokonalou postavu za 20 až 30 minut doma, za 2 až 3krát týdně. To zvládne každá žena, i ta nejvíc zaneprázdněná. A já hlavně spolupracuju s ženama, které jsou zaneprázdněný. Mají směny v práci 12 až 14 hodin a stejně to stíhají. A třetí chyba je, že vaříš jídlo každý den několik hodin namísto rychlých jídel. Teď ti řeknu něco, co změní tvůj život asi navždy. Kolik hodin týdně trávíš vařením, nákupy, přemýšlením, co dneska budeš jíst? Většina lidí řekne zhruba 10 až 15 hodin týdně. A co kdybych ti teďka řekl, že budeš vařit jen 2 hodiny týdně a přitom jíst lépe než kdy předtím? Zní to nemožně? Není.
Já to nazývám meal prep destrukce. A je to jeden z nejdůležitějších bodů mého systému. A zde je to skryté tajemství. Místo každodenního vaření si připravíš všechna jídla na 2 až 3 dny dopředu. Například v neděli a potom ve středu. A pak už jen vytáhneš ty krabičky, jako tady vpravo. Vytáhneš je z ledničky, ohříváš a jíš. A to je úplně jednoduchý. Takže nemusíš vyhazovat jídlo. Stačí si navařit krásné jídlo a hubnout. A jak to tedy funguje? Například v neděli 1 hodina přípravy jídla. 10 minut ti trvá, než si naplánuješ jídlo na 2 až 3 dny dopředu. 30 minut ti trvá, než si nakoupíš všechno potřebné v obchodě. A za 50 minut si připravíš a rozdělíš jídla do krabiček a dáš to do lednice. A když bude potřeba, tak si jen tu krabičku vytáhneš, třeba v práci, sníš to a máš hotovo. Takže vařením strávíš necelou hodinu a s plánem a přípravou okolo 30 až 40 minut. A to samé uděláš i ve středu. Takže maximálně ti to vyjde na 2 až 3 hodiny týdně. To je úplně suprový. Například moje klientka Adelka, maminka 3 dětí a žena, která pracuje někdy až 14 hodin denně, mi napsala: Semi, tohle mi změnilo život. Dřív jsem trávila každý večer hodinu vařením a stresem, co uvařím. Teď mám 2 hodiny v týdnu a to mi stačí pro krásné výsledky. A hlavně jím mnohem lépe a víc než kdy předtím. A nejlepší na tom je, že šetříš čas. Takže namísto 10 hodin týdně vaříš jen 2 hodiny týdně. Také k tomu i šetříš peníze. Žádné zběsilé nákupy nebo objednávky z nějakých rozvozů jídla a podobně. Nepotřebuješ to. Stačí to hezky takhle navařit a máš to. Takže šetříš i peníze. Za třetí, jíš pravidelně. To znamená, že máš vždy připravené to kvalitní jídlo, které tě zasytí. Takže ty nepotřebuješ se tam někde omezovat každý den. Ty si dáš hezky pravidelně svoje kvalitní jídlo, které ti zasytí, nemáš hlad ani chutě. A k tomu hubneš. To je geniální. A k tomu ještě nemáš žádný stres, protože víš přesně, co budeš jíst, nemusíš se rozhodovat, máš to všechno takhle připravený a můžeš mít konečně ty krásné výsledky. A teď si představ, že je pondělí ráno, ty jsi zdala tu svoji oblíbenou snídani, jdeš do té práce a víš, že máš připravený ten skvělý oběd. A najednou večer přijdeš, nejsi hladová, přijdeš domů a za 2 minuty máš na stole tu tvoji výbornou večeři, kterou jsi vytáhla z té lednice, z té krabičky. Teďka nemáš žádný stres, žádný přemýšlení, žádný vaření, jenom si vychutnáš tu svoji večeři z té krabičky a máš hotovo. A víš, že přitom hubneš, protože jíš přesně to, co tvoje tělo potřebuje. Máš to všechno připravený, nemusíš se rozhodovat a konečně máš systém v tom, co dělat. A tohle je můj jednoduchý systém ve 3 krocích, který nastavuju na každého klienta a klientku. A vím, že tohle všechno zní hezky, ale teď si možná říkáš: Semi, to zní skvěle, ale jak já to všechno prakticky udělám na sebe? Jak si přesně spočítám ten svůj ideální kalorický deficit na hubnutí? Jak vytvořím jídelníček, který mi bude chutnat a nebudu mít hlad a chutě? Co když se mi váha zastaví? Co mám dělat? Jak to všechno udržím dlouhodobě s mojí prací a životem, když pracuji hrozně moc a nemám na to čas? Tohle všechno naprosto chápu a pokud si mě teď sledovala, tak mám teď pro tebe volbu, která se neodmítá. Máš upřímně 3 možnosti. Za prvé, nemusíš dělat nic, pokračuj tak, jak chceš, a tvůj život se nezmění k lepšímu. To ti garantuju. Druhá možnost, můžeš zavřít tohle video a vrátit se k tomu, co jsi dělala doteď. Můžeš zkusit další dietu z internetu, další zázračný koktejl, další nějaký produkt, další běhání, dalšího trenéra, další jídelníček, ale nic z toho nakonec nemusí vyjít. Jednoduše to zkusíš sama. A to jako není špatně. Ale můžeš přijít na tyhle všechny problémy. Jako nemusíš si správně vypočítat ideální příjem na hubnutí, můžeš si nastavit systém, který znovu nebude fungovat a dostaneš se zpátky do toho začarovaného kruhu diet. Nemusíš vědět, co dělat, když se váha zastaví. Nebudeš mít dostatek času na sestavení jídelníčku nebo vaření jídla. Nebudeš mít dostatek času na sestavení tréninkových plánů. Nebudeš mít dostatek podpory a motivace. A každý je individuální a nemusí na něj platit tyhle ty postupy. Bude ti to stát zbytečný čas a spoustu nervů a energie. A ty si budeš zase říkat: no jo, zase to nefunguje. A tohle já ti samozřejmě nedoporučuji, protože nechci, aby se strápila, ale chci, aby jsi měla ty nejlepší výsledky. A proto nebo za mě ta nejlepší možnost, co můžeš udělat teďka je, uděláš to se mnou. Řekneš si teďka: mám dost toho, že se necítím dobře ve svém těle. Mám dost toho, že zkouším dietu za dietou a nic z toho nefunguje. Už mám dost toho, že neustále něco zkouším a nefunguje to. To znamená, dám do toho energii, svůj čas, nervy a prostě to nefunguje a já tohoto nechci. Pokud si tahle druhá žena, která to chce opravdu změnit, si připravená na skutečnou změnu, pak pro tebe mám tuhletu nabídku. Už přes 650 plus lidí, hlavně žen, využilo tuhletu cestu číslo 3. A věř mi, že bych ti tady nenabízel něco, co nefunguje. Tady si můžeš podívat. Jednička tady zubla 8 kg za 2 měsíce. Evička zubla 14 kg za 6 měsíců.
Klientka Hanička zhubla 10,5 kg za 3 měsíce. Tohoto jsou výsledky, které můžeš mít i ty. Chci tě tady pozvat na bezplatnou konzultaci se mnou, kde si společně řekneme tvoji aktuální situaci, ve které se teďka nacházíš. Probereme tvoje problémy, ať víme, co konkrétně změnit. A pokud budu vědět, že ti můžu pomoct, tak ti ukážu, jak by vypadala spolupráce se mnou a jak spolu nastavíme ten můj semisystém přesně na tebe na míru. Ale pozor, tohle není žádný prodejní hovor, kde ti budu něco nutit. Je to skutečná konzultace, kde ti hlavně chci pomoct zhubnout. Bez ohledu na to, jestli se rozhodneš se mnou spolupracovat nebo ne. Ale pozor, mám i omezený čas. Tyhle konzultace dělám jen pro 10 lidí měsíčně. Hlavně 10 žen měsíčně. Proč? Protože chci každému z vás věnovat plnou pozornost a opravdu vám pomoct tím nejlepším výsledkům, abyste nejen zhubli, ale i tu váhu a to tělo si udrželi. Co tedy musíš udělat pro to, aby ses dostala na tuhletu konzultaci a zhubla až 15 kg za 90 dní? Za prvé, stačí kliknout dole na tlačítko pod tímhle videem, chci bezplatnou konzultaci, nebo tady v tomto odkaze. Za druhé, vyplníš tam pár otázek, zabere ti to asi minutu. A za třetí, vybereš si termín, který ti vyhovuje. A potom se jenom spojíme, dáme se do toho a ty začneš hubnout. Ale chci teďka jenom zmínit opravdu důrazně, že beru opravdu jen lidi, kteří chtějí zhubnout na 100% a jsou připraveni do toho dát 100% hned teď. Ne za půl roku, za pár měsíců, hned teď. A možná to se mě i cítíš, já ti opravdu chci pomoct. A proto opravdu chci, aby se na tyhle ty výsledky jako moje klientky. Takže pokud jsi teďka připravená na tu tvoji životní změnu, chceš konečně dosáhnout své vysněné postavy a cítit se skvěle ve svém těle, mít více energie a být méně unavená a spokojená a už nechceš žít na ten život, ve kterým teďka žiješ, to tvoje tělo, ve kterým se nemáš ráda, nebo ti to nevyhovuje, tak klikni na tlačítko dole pod tímhle videem a rezervuj si tu svou bezplatnou konzultaci, dokud je ještě místo. Doufám, že tam ještě je. Věřím ti, že to dokážeš. Věřím ti, že si zasloužíš konečně žít ten nejlepší život a doufám, že ti v tom budu moc pomoct. Uvidíme se na konzultaci, rezervuj si ji a vidíme se tam. Ahoj.